Do obřadní síně Orlicko-Ústecké radnice byli sezváni bezpříspěvkoví dárci krve. Za absolvování 80 či 160 odběrů krve nebo krevní plazmy jim poděkoval oblastní spolek Českého červeného kříže. Slavnostního aktu se zúčastnilo 43 lidí, kteří žijí na území okresu Ústí nad Orlicí a za dárcovství nejsou nijak finančně ohodnoceni. 37 z nich bylo oceněno Zlatým křížem a průkazem dárce za pomoc v podobě 80 odběrů. Šesti příchozím patřila odměna a slova uznání za poskytnutí krve nebo krevní plazmy ve dvojnásobném množství, tedy 160 odběrů. Těchto počtů dosáhli dárci od doby, kdy s touto činností začali. 90% z oceněných daruje krev či plazmu v Orlicko-Ústecké nemocnici.